salto. Ať už mu poslanec za pořádný Vlachový. Ups, salto. Ty si spadnu na prdel, spadnu úplně důle. Ne. Vole, to rupe, to rupe. To mi valo na Prase, půl. dopředu. Tři prase. Kolik to stojí na tu hodinu? No, ne na hodinu, kde pan na hodinu. Můžu? Můžeš. Ježíš, ne. Bylo aspoň 30 korun. Tak tohle to bude hustý. Puntíkaty, jsou tam puntíkaty. Jo, co? To schválně jsou bílý puntíky a černý, nebo naopak. No ne, jak to tam bude, ale mukomůrka to není. Mukomůrka to není, co mají? Tu trampolinu. Ale menší, ne? Puzně ven. Však pojď, ať A jo, nebrání. Petr, aha. Počkej, nedala jsi tam nohu? No, dobrý. Ty vole, ta matička. No to je hrozný, to musí být strašný. Ty dobrý. Opatrně, prosím tě. Já to přeskočím.